Hrajou nám začal druhý poločas mistrovského utkání první A třídy mezi SK Sobotka a SK Lázně Bělehrad. Po prvním poločase je stav 1-3. Takže doufáme, že jste naši borci v druhém poločase ještě něco udělali.
Hosté střídají, ze hřiště odchází hráč číslo 14. Miroslav Rychický a na hřiště do hráč číslo 18 Pavel Hláček. Thank you.
Hráči střídají, ze hřiště odešel hráč číslo 5 Matěj Kouček a na hřiště jde hráč číslo 10 Marek Kocourek. Dneska už ne.
Takže hosté dostáváte ke střídání za hřiště odešel hráč číslo 4 Jan Klus a na hřiště přišel hráč číslo 10 David Kohánek. Yeah!
Domácí dochází po střídání, takže ještě odešel.
hráč číslo 18, Rejka Kunst. A nahradí ho ze šesté Tomáš Pavlíček. Thank you.
Yeah!
Čánek, vole, ty hovado, hráček! Tak máme tady Kona Zátoši, kde je domácí SK Sobotka, prohrává Žestis SK, Praze Bělehrad 2-3.